Proč jsme tady? Protože ležíte na zemi. Tady jste ležel. To nevíte? Jsme přijeli, jestli jste v pořádku. Tady nemůžete ležet, jo? A jak je tady dlouho, tak? Hodinku je tady. Nechte toho. Tohle vám nic neudělalo. Jdu. Tak s tím přestaňte tady třískat. Tady nám dýchnete. Tak. Ještě. Máte 4,58. To není úplně malý číslo, helejte.